To je možná pro vás, paní doktorko Adamíková. Tak když jste za mnou přišla s tím, že potřebujete vysvětlit, jak to je s těma gymnáziema v Přerově, já jsem vám tehdy řekl, že s touto myšlenkou přišel na radu pan inženýr Vrána, že jsme ji nějakým způsobem projednali a pokud vy s ní nesouhlasíte, takže nabízím, abyste přišla do rady, že nechám revokovat to rozhodnutí, vy vysvětlíte svůj postup, pan inženýr Vrána vám vysvětlí svůj postup a na radě se nějakým způsobem dohodneme, jak budeme postupovat dál. Přišla na radu prostě žádost o otevření další třídy osmileté na gymnázia Jakuba Škody. Já jsem si samozřejmě ověřoval nějaký rating, bych řekl, těch gymnázií, kdy gymnázium Jakuba Škody bylo ohodnoceno v roce 2016, bylo 13. nejlepší ústav v republice, v roce 2015 pátý a v roce 2014 čtvrtý. Oproti gymnáziu Jana Blahoslava, který tam bylo ohodnoceno 293 nebo 286 nebo 347. Mým zájmem bylo ne zrušit třídu na gymnáziu Jana Blahoslava, ale otevřít novou třídu na gymnázie Jakuba Škody, abychom umožnili přerovským dětem, aby se vzdělávali na elitním ústavě, který je standardně a dlouhodobě hodnocen jako jeden z nejlepších v republice.